Чудес людей, чудес, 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 дорогие. А вам цели при вас зачем указать? Транс мам. Jaký jsem jako celku tady bodlen z dva, jak to ukládám. A nějak to nejde udělat tak, aby se to uložilo, nějak to nejde kde uložit, no já nevím, co je s tím problém. Já nevím. Když mám se vysypali hříšky. To musím pozbírat. Hříšky vynikající. Musím pozbírat. A dát se sem. A uklidit. A tam připadá moje druhá elektronická cigareta. Mám ještě jednu. Tady tu bílou. Tady tu bílou, no. Líbí se mi, jak můj tablet nahrává vždycky ty všelijaké zvuky. Jak prostě ten mikrofon z tohoto mého tabletu natáčí, nebo že nějaký úplný frekvence, nebo co to je. No, tady takhle se elektronickou cigaretu, a ji naplním. A ji naplním, ať si se vezmu. Mám tady vynikající broskový tekutý tabák. Skoro, že nedělá děkuji tomu Marianu, že to u nás není legální, to bylo lepší. A tam skvělý CDčko. Skvělý úplně luxusní CDčko, takovýhle hologram jsem si představil úplně. To mi hrozně moc líbí. To mi líbí úplně strašně moc. A já mám rád, když mi třeba nejde poradit přemýšlet nebo myslet, nebo se jsem si nepamět, to je škoda, no, jako, tak to je jedno prostě, co si dám většinou už, tak to je v pohodě. To je to CDčko, že? No, taky vizuální, no, to je mám prostě, to je takový hologram, to je hustý. Tak mi připadá pravda, když dáte obrazovku a kameru dopředu, tak ono to nahrává to, co je na to obrazovce, když se to odráží z toho CDčka, takže takhle si to tam tak jako takhle krásně vidět, jo, takže je to nádherný. No to je právě nějaké potonové pavílko z nesvěta, ale to je dobrý, jak se točí. To je dobrý, to je krásný vizuál. Nádherný. Vypadá úplně nádherný. Tak, to je prostě jako, kdyby vzal se trvačník a to je jak nějaký dlouhý se trvačník, to je úplně mocný. Jak nějaký duhový setrvačník, jak se tak jako já za kdo vezmu. A ona ta duha toho CDčka, ona to má nějakou setrvačnost prostě, jako nějaká duhová mlha, to je úplně úžasný prostě. Mně se to hrozně moc líbí, to je totálně nádherný, to je úplně skvělý, to je úplně skvělý, to je úplně skvělý, to je úplně skvělý. Mně se to strašně moc líbí. No, paráda, líbí se mi to strašně moc, tady to tak vlastně blbnout. Jo, takže to je v pohodě. To mi líbí prostě. Dobrý. Tak to kam poletíme? To vypadá jak ta ženská z těch Borderlands 2. Jsem se koukal právě, jak to vždycky povídá tomu hrdinovi nějakým, nebo hrdince, jak povídá vždycky. Ty mi šugur pro... Tady ten prsten se mi líbí. Tady ten hematitový, ten se mi líbí hrozně moc. Ten se mi líbí právě tady ten hematitový, ten se mi líbí. Ten minerál, on je to strašně moc příjemný na nošení a mi se to hrozně moc líbí. Tady mám tady ty dva prsteny. A tady tam na ruce. A tady ten náramek, ten mám. Přidám si tady tenhle ten... tady ten s těmi egyptskými vzory
a tou černou destičkou, to ten si sundám. A vezmu si na sebe gumu a ty kamínky. Uvidíte ty kamínky hned. Tak to si vezmu to. Ty kamínky vám tady ukážu. A já právě takhle rád nosím ty minerály, mi se to líbí, ty minerály, mi je to příjemné, že jo, jako. To jdu tady udělat. To jsou ty minerály, to je nějaký minerální kámen, nebo to nevím, co to je nějaký podrahu kámen, nebo co to je nějaký sklo asi, já nevím. A tady ten prsten hemat, to jestli k tomu vezmu. Můj úplně chci to jde, to bylo zrovna. Bylo že na tom je krev, prostě tak to už s ním, to se mi úplně líbí. Vezmu se ty. Když mám se ty rozbíjet ty koránky. To je bůh. Error choice. Lupil se mi náramek. Ne. Co se náramek rozložil? No, tak to bylo dobrý, tady by to zůstalo pohromadě. Ale trošku se to rozbilo. Ale tak to se na nic dělat, no. Možná kdybych to smontoval nějak dohromady, tak by to ještě fungovalo. On jako... To hlavní z toho... Ten nápis to zůstalo. Ten nápis s černou destičkou, tak je to nějaká černá destička. Tak já nevím, tak... Já to přidám na tu elektronickou cigaretu, nějak to svážu s tím. Nějak to tam přivážu. Uvidíme, co z toho nějak vznikne. Budu mít na elektronické cigaretě ozdobu právě tady tyhle si. Bude tam jako taková skleněná kapka z koránku. Jak se tam dá tak zdržet. A nějak se tam přidělám. Jestli to teda půjde. A tak možná jo, no. Tak se nějak udělám hezky. Prostě. Co to nějak přivázat tady. Tak. No, to už jde, tak paráda. Prostě to tam bude ne úplně na fest, no, ale bude to možné sundávat a bude to na tom takhle na navlíkací a to tam takhle budu mít a budu z toho kouřit ten tabák. Takže to nebudu mít jako náramek, ale budu to mít na elektronické cigarety, tam přidělané korálky, aby to dělalo právě ten hezký zvuk. Protože se mi strašně moc líbí. A který mám rád. Takže uvidíme, jak to dopadne. Kapky. Zatím mi to teda moc nejde. Zatím mi to teda moc nejde. A jo, už to půjde teďka. Možná už to teďka půjde. Tak, už to je. Skoro. Tak já to tady nějak prostrčím. To je porod, pane bože. To je porod. Tak jdeme to udělat. Já to tady potřebuji prostrčit. Tak. A jo, už to bude. Tak to se to povedlo tam prostřičit parána a tak to musím vzít tady a už to bude hustě dobrý, no tak se to nepovedlo. Tak. Takže já to musím udělat ještě jednou. Tak. Udělám to tady ještě jednou. Tak, a teďka jdeme na to. Tak. Takže. Jak to teda tak vypadá, tak už to půjde. Jo, jeden by byl teda už, na jeden je to už přivázané, tak tam musím přidat ještě ten druhý. Ještě druhý uzlík udělám. A nevím, pak to tam něčím zlepím.
bude zas bomba, až mi tam někde spadne, když to nebudu čekat. No, tak jsem to tady přivázal teďko, no. Takže je to teda hotové. A takhle jsem to na to přivázal. Je tam přivázané. Já vám to ukážu pořádně, abyste to viděli. Takhle jsem to tam přivázal. Tady dám ještě nějakou samolepku asi. Nějakou hezkou, aby to vypadalo pěkně. A jo, tak to nějak půjde ještě. Já to tady přivážu, aby to tady bylo pořádně. Tak. A nebo ne, už to nechám takhle. Prostě tam takhle bude. Teď tam dám hlavně to důležité, že tam dám teď ten tekutý tabák. Dám tam teď ten tekutý tabák, aby to tam bylo. A jdu tam dát. Tak. A dám ho tam tak, aby to bylo akorát. Protože já nechci, aby tam to bylo nějak zbytečně moc, ale aby tam to bylo prostě nějak přehnaný. No, dobrý, tak jsem to dal akorát. A teď to zadělám. No, výborný. Tak. Ještě si mám tady oříšky, ale mě to nesmí být korálek. Tady to je můj oříšek. To je nějaké. Nějaký podobný vlaskému ořechu, ale. On chudá tak nějaká mouka. Chudá tak nějaká mouka. A takhle se to teďko můžu dávat. Možná jsem to mohl přivázat tady dole, ale tady to nepřivázat za to. No, pojďte. U ty pusy mi to ani nějak moc nevadí, to je dobrý. Takhle. Kolem mě by to nespadlo, ale ono to tam docela drží. Jdu to nastavit, aby to tady bylo z druhé strany. Aby to tady bylo trošku jinak. Takhle to nastavit, aby to bylo vidět, že to jde ven. A to dělá spíš zvuk jako to praskání, jak to kouřím, no ale. Budu skládat pak nějaký track, bude se mi svafo, tak tam třeba něco takového najdete. Rozvářím všechny možné tracky a já vždycky nějaké filmy na streetu. Nakoupil jsem jídlo a už mám nakoupený. Už jsem ho nakoupil. Hezký chrastý. Dobrý zvuk. A pora. Tak to má být, to je fajn. Budu tam muset koupit ale novou žhavící hlavu. Protože já chci, aby ta žhavící hlava, aby to. Já si to zasvítím. No. Žhavící hlavu novou, no. Novou žhavící hlavu, to tady to už. Nechutná to za nejlíp, no. Jako jde to ještě kouřit, jo, ale. Musí to být prostě úplně nejlepší, nevím, prostě to musí být úplně nejlepší. A jo, tak. Co jinak? Co jinak, co jinak, co jinak, co jinak, co jinak, co jinak. Jdeme teď konců dělat to, že stejně nám jogurtový nápoj, broskový, si jdu dát. Jogurtový nápoj, broskový, jogurtový nápoj, broskový. Mám strašná radost z toho triku, bílá pasta, jak jsem ho složil, hrozně moc se mi to líbí. Hrozně moc se mi ten track bílá pasta líbí. A zkusím tady ten tablet nějak opřít. Doufám, že to nebude padat. A jdeme teda
trošku popijet, ne? Jogurtový nápoj vynikající si dáme. To je úplně hustý, jak to teče do pusy. Jak se to táhne, ne? Úplně, to je prostě hustý, jak to táhne. To se mi hrozně moc líbí. Vynikající. Pohoda total. Určitě nebudu unavený z nějakého jogurtového nápoje. Je ten jogurtový nápoj ten vynikající. A mám prostě takhle z přívěšky, to nosím, to mám rád jako transcendenci. Tady toho, co nosím. Já už jsem si říkal právě, co bych si nechal vytetovat za tetování třeba. Ale to jsou různá, no. Třeba, že bych si na ruku nechal vytetovat hodinky, že jako mám. To je taková první věc, kterou bych si nechal vytetovat. Pak bych si na krk nechal vytetovat. Třeba ne všechno najednou, já bych to vybral. Nechal bych si vytetovat tady na... počkat, to je... Na ukazováči bych si nechal vytetovat čvereček, abych mohl klikat hezky myšku, abych tam měl ten... je ta barva, tak... to nějaký kov nebo co, tak já chci, aby to hezky... aby to hezky vrzelo, no, aby to dělal ten pěkný zvuk, jo? Aby to křoupalo, no, aby to křoupalo, právě když mačkám tu myš, tak chci, aby to křoupalo, no. A ne, já se budu dávat do prsu skonovat na myš, ale prostě, já se graci. Třeba bych si potom nechal na krk, jo jasně, na krk bych si nechal vytetovat žížalu, prostě bych si nechal vytetovat žížalu, nějakou žížalu. Jako se právě, tak on se jako... tím pískem třeba, nebo línou. Ano, bych si nechal vytetovat nějaké kouzlo, třeba na záda. Úplně obrovský seslaný, třeba kulový blesk, nebo nějaký takový kouzlo bych si nechal vytetovat na záda. Ano, bych si nechal udělat černé prsty, že bych je měl ty špičky černé a postupně by přicházely do vzorce. Takže ten vzorec byl udělaný tak, že by to z toho menšího šlo do toho většího a ono by se to jako tak rozlinulo, takže by se mi to hrozně moc líbilo, tak to bych si nechal udělat třeba. A nebo na nohy bych si nechal udělat zase tetování, že by to bylo tetování takové, že bych tam měl, viděli jste ascendant v Bondadech dvojce, jak je tam ten ascendant, že to tam má ta sirena, jako možnost ten look, že je to tvář a to takhle přichází do těch čtverečků, že ty čtverce se tam, že ty čtverce postupně mizí, takže ono to přichází z toho obličeje přes čtverce do ztracena. A svítějí žlutě ty oči nebo nějakou jinou barvou, jakou to tam má nastavené zrovna. No, tak to bych si nechal vytetovat na nohy, Ale ne, že bych tam měl její obličej, ale že zase nějaký základní vzor, právě který bych měl na těch nohách, takže že by přicházel z toho vzoru do těch šverců. Že by přicházel do těch šverců. Jako do šverců. Dostracena. Úplně dostracena. Až do nějakých třeba siločára a někdy by to třeba přicházelo v morské tetování, pak by to přicházelo já nevím, třeba nějaký normální nějaký svěci. Jo, na čeho bych si nechal vytetovat? možná? Ne, na čeho bych si asi nechal nic nějak tetovat? Nechal bych si vytetovat asi ty zuby lepky na arty. to možná. A to asi všechno. Ale nechám si vytetovat nic, kdybych chtěl si nechat něco vytetovat, tak bych si něco takového nechal vytetovat. Mě právě strašně baví vymýšlet ty tetování. A hrozně moc mi to líbí, ty tetování vymýšlet. Třeba, mě to baví.
Určitě se mi líbí třeba sledovat různé ergy a proudy. Líbí se mi také hrozně moc, že mně to přijde zajímavé, to celé jako řeknu, že třeba já někomu něco říkám a já využívám toho, že mu něco říkám, že to používám i k přemýšlení, že si přitom polemizuju nad svými nějakými různými myšlenkami a nápady. Takže to by bylo dobré, kdybych se měl v hlavě, kdybych si to mohl představit v hlavě, protože když třeba někomu něco říkám o nějaké hře a takhle se jako probírám, že mu to říkám, tak to by bylo lepší mít to v hlavě, že jo? To by bylo určitě lepší, jo. Si třeba takhle probírat ty hry, vymýšlet různé nápady nějaké a vymýšlet tam všechno možné. Když třeba poslouchám hudbu, tak všechny ty různé věci, které jsou ve hře, nebo v tom tracku, právě, který poslouchám, tak to se mi tam hrozně moc líbí, to, jak to zní ta hudba, třeba když poslouchám tu hudbu. A líbí se mi, že ty různé věci, které mi tam napadají, tak se mi líbí, že jo, tak jako prostě zastávám, líbí se mi a je to můj styl toho tracku, prostě se mi líbí, že tam svůj prostor, nebo že z toho tracku znám třeba zase své myšlenky a nápady, co mě napadá, tak to se mi líbí hrozně moc, že to z toho tracku třeba znám. To se mi líbí určitě hrozně moc, no. To se mi líbí právě. Já jsem tady teďko u svého počítače. A asi třeba budu něco dělat, nevím. Tady to je to zůstalo z toho náramku. Lepka je tady černá. Černá lepka. Lísteček. Je tady pak dále černý. A nevím, co je tady to za nějaký dráb červený na korálek. Nějaký červený dráb jako korálek. A tady pak dále. Pak dále. Míč fotbalový. A ten tady mám taky ještě. Takže to jsou takové věci, které jsem vám chtěl ukázat. Elektronickou cigaretu, žádnou jinou si zatím kupovat nebudu. Mám totiž elektronické cigarety dvě. Takhle tam ty větší variace. Jinak ty klasické elektronické cigarety, teda ty základní. Ty nějaké mám, ale mám baterky tady, mám ty baterky na nabíječce a ty špičky, ty se k tomu používají. Tady tohleto mi zůstalo z mého prstenu nekromancí, jo. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo tady to s tím udělat. On se ten prsten takhle zohýbá. Já jsem byl na tom metalu a vůbec nevím, co se to se mnou dělo, prostě jsem ho takhle svohnul a nevím, jak se mi to povedlo. Absolutně vůbec. Takhle teďko vypadá. A je to škoda, no, je zničený. Vypadly z něj kamínky a je zohýbaný. Nevím vůbec, jak se mi to povedlo. Ale ono se to mělo jít nějak udělat, že já nevím, já to nedarovnám takhle. Vezmu si na to zároveň snužky a zkusím to udělat tak, že to pokusím narovnat. Jestli to půjde, nevím. No, bylo by to dobré. Vypadá, že to asi jen tak nepůjde narovnat. To musel jako strašnou silou prostě ohnout, ani nevím, jak se mi to povedlo. Nevím vůbec. Nevím vůbec, jak to narovnat, to nevím teďka. Asi to jen tak nepůjde. Já to zkusím tady takhle se roztáhnout těm nůžkama, jestli to půjde. No, to nejde nějak udělat. To je hodně ohnutý.
Jako on jde nosit, jo, a já s ním nemůžu nějak nic dělat, protože tady to je to. To je na vyhození tady ta věc. Je prostě zničený takhle. Musím mu vyhodit do koše. To jsou nějaký symboly a značky. On je to ty rozbitý prostě. Vidíte, jo. Tady jsem rozbil tady nejdřív náramek. A teď jsem tady takhle to mám rozbitý tady ten prostě, že jo, taky. Ono tady nosit jako, jde to nosit, jde to nasadit, teda nosit, akorát tam nejsou ty kamínky, takže to nevypadá tak hezky a je to celé nějak k ničemu, no. A on nejde ani nějak narovnat, no, to narovnat nejde. Asi nějak. Asi to jen tak narovnám. To je tvrdý cín, to nejde nějak narovnat, a tak ty vzorky tady, se vám to ukážu zblízka, co je to za vzorky. Tak mám aspoň ten na ten prstínek památku, ten jsem měl z Metashopu. A ten je už takhle rozbitý, já nevím, jestli to má být tak nebo tak, jestli je to obráceně, tak to se omlouvám. Jestli to má být takhle, je to možné. Je to možné, ale tady to je prostě Necroman Sigil z Metashopu, no a on je takhle zničený, že jo, tak já jsem ho no, prostě tak. Tak je pojďme vlastně svým způsobem, no. A já bych chtěl někam třeba dát, ještě to nějak použít, ale jak tam chybí ty kamínky, tak to stejně není nějak moc hezký, takže je to jedno, no. Já mám tady ty prsteny, to jsem si koupil, tady ty farby demonický. Farby. No, tady mám, tady to, co je ten. Náramek s těmi kamínky, že to je s těmi kamínky, že jo, takže on vypadá docela dost dobře, docela dost se mi to líbí, jak vypadá tady ten náramek, tak je to v pohodě, tak jako věcí narušení mám, no, že mám tady ten prsten mimo, to se prostě nějak dělat. Jo, jinak na který byl tady ten prsten, zase tady ten prsten, tady, jak jsem měl tady ten demonický, tak tady on si vypadl a ta modrá čočka, že tam z toho vypadla, takže. Tak je to jako docela škoda, no, že se to celý tak nějak rozpadlo. Je ta čočka, to moje vypadá takhle, že, jo, že tam jsou ty čočky, jo, a ty z toho prstenu to vypadlo a já nevím, kde ta čočka je. No. To prostě nevím, kam se to podělo. Tak on se vypadá, když to nasadím ještě. A jinak. Mám tady ještě. Jsi jedou s muškama, co? No. Mám tady ještě tady ten prstínek a tady ten mamý barvu. No. Akorát, že on je celou dobu nějak černý a ta barva ta u toho moc mít nejde. Ale ty konce nějaký černý nebo tady to do červená. No. Tady jsou takhle co nějak ty vzorky, že tam je ten puls a srdíčko. A nevím, co s tím, doma, tak já to vyhodím, jo, tak já nevím, tak já to vyhodím. Tak jen se mám děkuji na nošení. No, stačí mi to prostě pohne. Tak jen se mám na nošení. Že to mám, no, stačí mi to. A líbí se mi to. Je, prostě nic nevšili, no. No, a to je všechno lidi, takže tady to video tady teda zakončím a jsem rád, že tady to video mám natočené. Docela dost se mi líbí, že jsem teda takhle video natočil. A tak mám z toho celkem radost, tak. Takže se mi to líbí hodně, že jo, jako je to prostě pohoda, určitě pohoda. Pohodička. To je pohodička. Takže je to paráda prostě. Vypadá to dobře. A tak to zhodnete vy lidi, tady moje video, já nevím, co na to mám ještě říkat, tady ty věci, ty vyhodím, ty dám do koše prostě. A to vyhodím.
Jo lidi, takže ode mě, od Ranger mi tady tohle co teda všechno. A určitě lidi dávajte, když tak hodnocení komentáře, jaký odběr. Já si dám ještě tady ten broskový jogurt. Taky. No, lidi. Já mi se tady vypnu monitor počítače. Tak jo lidi, tak se když se mějte. A režim se s vámi tady rozloučím. Tak se mějte, čau. Čau čau. Čau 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 čau. Mějte se lidi, čau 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 čau. Čau čau. Dávajte ohodnocení lidi, dávajte lajky, komentáře a odběry určitě. A hodnete tady to, co video teda lidi. Takže když tak teda hodnete tady tohleto video, mě rád jenom hodnete, dávajte komentáře, lajky, odběry a určitě teda lidi hodnete. A kdo z vás není mým odběratelem, tak si určitě staňte když tak. Tak se dívejte, čau. Jestli se lidi, čau čau. Čau čau. Jo, se ten mikrofon. Ne. Dobrý, on si jakud nebyl. Paránička. Zase mi tu počítače věci. Tak se divíte, čau. Já rád, že se vám naučím. Nebo že se tak nějaký ten... Ten laser saber. Laser saber s tím šoku dvojky. To je hustý. To je řezák na koberce, že? Takže to je hodně v pohodě. Tak se divíte, čau. Já nevím, že se sami učím. Čau čau. Musím dát ještě mlíčko. Čau si dát ještě mlíčko. Musím dát mlíčko a nějaký skvělou cigaretu. Proč musím dát mlíčko? Takže se lidi mějte, já režim se sám loučím. Lidičky, čau čau. Mějte se lidi, čau. Čauky mělky, mějte se lidi. Čus, jdu se autobus.